Vážení diváci, zdravím vás prostřednictvím obrazovky regionální televize RTM, abych vám jednak popřál krásný barvitý podzim a zároveň vám předal též několik aktuálních informací z dění v Libereckém kraji. Příjemnou zábavu při sledování našich zpráv. Ještě i v průběhu letošního 1. listopadového týdne jsou v našem regionu patrné dozvuky velkého podještěckého derby fotbalistů z Liberce a Jablonce nad Nisou. Náš region má čerstvě za sebou velké fotbalové podještěcké derby dvou odvěkých rivalů FC Slovan Liberec a FK Baumit Jablonec. Nad prestižním zápasem převzal záštitu hejtman Libereckého kraje Martin Půta, který se utkání osobně zúčastnil a následně také pozval do krajského sídla zástupce vítězů, kterým premiérově předal zcela novou skleněnou trofej určenou vítězi podještěckého derby. Zápas byl napínavý od začátku až do konce. Liberec byl lepší v první polovině, nedal dvě velké šance. Jablonec jednu ze svých dvou velkých šancí v druhé polovině dal a vyhrál podle mého názoru zaslouženě. Tak já jsem rád, že možná i ta propagace větší toho derby přivedla do Liberce na stadion víc diváků, než je v letošní sezóně běžné. Liberec bude mít velkou šanci na jaře to Jablonci v derby vrátit a já samozřejmě vítězům blahopřeji a taky jsem si dneska symbolicky vzal jablonecký dres na počest vítězů, tak uvidíme, jestli mi bude Liberec mít na jaře šanci věnovat ten svůj. Tam prostě byla obrovská radost ze všech stran, ať už hráči na hřišti, kluci, realizační tým a ty fanoušci především, který tam přijeli. Skvělá atmosféra a to bylo všechno skvělý a druhý den byl volno, tak si to kluci užili v rodinném kruhu a já samozřejmě taktéž a dneska jsme se sešli a samozřejmě ta atmosféra do té další práce je mnohem větší, lepší a lidi vás zastavují a gratulují, takže je to určitě hodně příjemné. Jablonec získal pohár pro vítěze podještěckého derby. Věřím, že ta tradice bude pokračovat. Jsem říkal na té tiskové konferenci, která byla před utkáním zhruba týden, že si myslím, že to může přispět k větší společenské prestiži tohoto sportu. Diváci byli tentokrát na stadionu poměrně slušní, tak i tato stránka byla docela v pořádku a já věřím, že fotbal, který je společenský fenomén, vzhledem k tomu, kolik dětí, mládeže a také jejich rodičů se mu věnuje, takže ten potenciál přivádět na stadiony více diváků má. Věřím tomu, že to není poprvé a naposled, že jsme tady u pana hejtmana, naposledy jsem tady byl, tak to bylo u příležitosti zisku titulu s Libercem, takže samý příjemný chvíle tady v tomto baráku zažívám, takže věřím, že budu pokračovat a že se to bude opakovat. Slyšeli jsme, že se v regionu na fotbalovém utkání nejvyšší soutěže znovu brzy objevíte. No tak jablonečtí říkali, že jsem je přinesl štěstí, tak já se jim pokusím přinést štěstí i 30. listopadu na zápasu s Plzní, protože Jablonec je teď docela vysoko ve hře o poháry, tak i v tomhle zápase budu chtít určitě vyhrát a současného lídra tabulky porazit. Aktuálně bylo také již rozhodnuto o termínu konání atraktivního střetnutí mezi jabloneckým Baumitem a lídrem Synotligy plzeňskou Viktorií. V neděli 30. listopadu 2014 bude zápas na jablonecké střelnici zahájen v 17 hodin 15 minut. Jan Štol, televize RTM. Při jabloneckém středisku diakonie Českobratrské církve evangelické pracuje mimo jiné též jeden speciální klub určený mladé generaci. Aktuálně byl ve své činnosti podpořen praktickým věcným darem. Koncem října letošního roku proběhl v Jablonci nad Nisou benefiční bazar s Bárou Basikovou. Akci do města dovezl nadační fond Mama Foundation a z výtěžku tehdy slíbil podpořit místní nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Kruháč. Aktuálně došlo na splnění tohoto slibu a za účasti jabloneckého primátora, který na celou akci převzal záštitu, byl provozovatelům Kruháče předán jimi zvolený dar. Je to propojení několika akcí, jak jste mluvil o bazaru Báry Basikové, to byla charitativní akce, která proběhla minulém týdnu v našem eurocentru. Bára Basiková tam prodávala šaty, které věnovaly do té akce různé mediální hvězdy z České republiky. No a výtěžek té akce, část toho výtěžku byla použitá na nakupení výtvarných potřeb pro nízkoprahové centrum Kruháč. Jsme moc rádi, že jsme si mohli dopředu vybrat, na co ho použijeme, že jsme nedostali jenom finanční prostředky jako příspěvek a skutečně nám dámy s Mama Foundation fondu koupili přímo výtvarné potřeby pro děti na Kruháči. Krepové papíry, fixy a další malovátka se určitě využijí během celého roku. Nakupovali jsme to vlastně na základě seznamu, který jsme dostali vlastně od pracovníků tady z Kruháče, co vlastně požadovali pro své klienty, děti, které sem chodí vlastně se nějak zabavit. Nakupovali jsme normálně prostě v papírnictví. Bylo to přesně podle seznamu, který oni si dali, takže doufám, že budou spokojeni, jak oni, tak samozřejmě děti, které to mají nejvíc využít.
teď nás čeká velká mikulášská a vánoční výzdoba. Takže mám takový pocit, že většina toho materiálu přesně na tyhle aktivity s tím spojený padne. Samozřejmě tyhle aktivity jsou hodné podpory, protože zrovna kruháč je zařízení, které pomáhá dětem trávit smysluplně volný čas, pomáhá rozvíjet jejich aktivity, pomáhá jim i se školou, a to je přesně ta cesta, kterou bychom se měli ubírat, kam by byla být podpora směřována na takovéhle konkrétní projekty, které pracují s konkrétními lidmi, eventuálně dětmi. Určitě se velmi rádi do Jablonce vrátíme a vymyslíme nějaký úžasný projekt. Já to vidím tak možná na příští rok na jaře. Celkem na Bazar Báry Basikové v říjnu v Jablonci nad Nisou zavítalo 120 návštěvníků. Charitativní vstupné činilo symbolických 30 korun a právě za takto získané peníze nadační fond pro děti z kruháče výtvarné potřeby zakoupil. Jan Štol, televize RTM. Zatímco v loňském roce si mohli jít lidé z Frýdlantu zabruslit leda tak na rybník, letos už budou moci naplno využívat nově zastřešený zimní stadion. Zimní stadion ve Frýdlantu už je plně připraven na nadcházející sezonu. O víkendu byly dokončeny poslední úpravy a zaledněna plocha. Rozhodně to bylo zprovoznění strojního zařízení, kterého se výstavba zimního stadionu zastřešení netýkala, takže znamenalo to po více než roce a půl pauzy znova zprovoznit strojovnu, dokončovací práce vevnitř interiéru, což znamenalo dočištění tribun, výstavba a dokončení vybavení střídaček a stresných lavic. A nyní probíhá ledování a dokončení grafického úpravy na ledě. O víkendu také proběhlo i několik hokejových utkání. Hokejový klub Frýdlant se tak nakonec radoval nejen z nového stadionu, ale i z výhry 7-4 nad vojenskou tělovýchovnou jednotou Liberec Ještěd. Já jsem moc rád, že po tom, co v roce 1976 byl postaven na stadion s umělou lední plochou, takže po 38 letech se povedlo otevřít zimní stadion. Je to veliká zasluha hokejového klubu tady frýdlantského. Já bych mu chtěl za to moc pogratulovat a moc se těším, že tato nová krásná budova, tenhle ten hokejový svatostánek ve Frýdlantě bude dlouho sloužit. Zimní stadion provozovalo město, dnes je tomu jinak z titulu udržitelnosti projektu, protože příjemcem dotace na výstavbu byl hokejový klub. Město o zastřešení zimního stadionu usilovalo zhruba 6 let. V roce 2013 se mu konečně podařilo získat finance z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. 10-milionová dotace tak odstartovala stavební práce, které byly letos dokončeny. Původní jsou mantinely, betonová plocha a v té ploše uložené trubky chladicí. Beze změny až na drobnosti zůstala strojovna a všechno ostatní je nové. To znamená hala jako taková, tribuna, střídačky a trestná lavice. Na této ledové ploše se v následujících 7 měsících vystřídají hokejisté spolu s dětmi z mateřských a základních škol a veřejností. Ta si rovněž mohla stadion vyzkoušet už o uplynulém víkendu, kdy bylo příležitosti zahájení provozu veřejné bruslení zdarma. Tereza Valchová, televize RTM. Také drobnými kroky se snaží město Chrastava přispívat k udržování příjemného prostředí pro tamní obyvatele i návštěvníky. Pozornost je tu věnována rovněž zvířatům a vzrostlým stromům. Po povodních a také v případech nutného vykácení určitých lokalit se město Chrastava uchyluje k takzvané náhradní výsadbě. Standardně se investuje na údržbu, to je asi největší částka, která tady v průběhu roku je. Nicméně, co se týče výsadeb samotných, tak město jako vlastník pozemků a tedy i vlastník dřevin, například rostoucích mimo les, občas přistoupí k nějakým kácením. Ty kácení jsou kompenzované právě náhradními výsadbami a z těchto náhradních výsadeb se potom objevují různé nové lokalitky tady po Chrastavě, případně jsou dosazovány parky již stávající. Novinkou v oblasti flóry jsou také dva nově vyhlášené památkově chráněné stromy na území města. Ta jedna lípa je spjatá s historickou událostí, kdy vlastně vysadili místní skauti v 68. roce tuhle tu lípu, takže z tohoto důvodu a potom i z hlediska vlastně mohutnosti byla její sousední sestra, když to tak řeknu, vyhlášena taky, protože přežila povodeň
a prakticky bez úhony. A takhle velký a mohutný strom vlastně v centru Chrastavy prakticky není. Co se týká chrastavské fauny, velkou událostí je zde usazení páru čápů bílých. Podle informací od ornitologů se prý jedná o jedno z nejmladších hnízd na Liberecku. Je to taková zajímavost z toho důvodu, že vlastně ta první sezóna, když se sem čápy nastěhovaly a začaly si na komíně stavět hnízdo, tak se dostali malinko do kolize s tím, že ten komín je stále funkční a používá se přes zimu. Naštěstí majitel to vyřešil velmi kulantně a za přispění krajského úřadu v Liberci a podpory nás z města Chrastavy se vytvořila taková hnízdní nástavba, vlastně kovová konstrukce, která umožňuje v zimních měsících topit, ale zároveň je na ní už patrno nové hnízdo. A v Chrastavě podporují ve spolupráci s Centrem ekologické výchovy Suchopír v Oldřichově v Hájích také obojživelníky. Podařilo se nám koncem loňského roku v lokalitě mezi Lučním rybníkem a Bedřichovkou vybudovat na městských pozemcích celkem 8 různě velkých a různě hlubokých bezotokých tůní, které právě by měly mít za následek podporu obojživelníků a prakticky fauny a flóry vázanou na tyto biotopy. A dále provádíme každé jaro záchranné transfery obojživelníků. Posledním říjnovým dnem letošního roku byl završen tzv. Měsíc seniorů libereckého komunitního střediska Kontakt. Při této příležitosti zavítala do Liberce též známá zpěvačka Petra Janů. Projekt Měsíc seniorů realizovalo komunitní středisko Kontakt Liberec již po 7. Tak jako v předchozích letech, také letos se stával z mnoha aktivit pro seniory a setkání s několika známými osobnostmi. Co se týká toho letošního roku, tak já myslím, že byl velmi zdařilý, protože jsme ho odstartovali krásným koncertem Jaroslava Uhlíře, který dlouhá léta nejezdil po koncertních šňůrách a začal, takže jsme využili té příležitosti a přivezli jsme ho do Liberce. Tradičně polovina měsíce seniorů patří povídání o životě, pracovní takový název, tak tentokrát jsme jako hosta pozvali paní Ivanku Devátou, úžasnou to dámu, myslím si, že všichni, kteří na to povídání přišli, tak odešli velmi pozitivně naladění. No a slavnostní zakončení měsíce seniorů máme právě dnes s koncertem paní Petry Janů se skupinou Golem. A už jste někdy spolupracovali s Petrou Janů, nebo to je poprvé? Petra Janů je pro nás poprvé novinkou, my zatím se snažíme každý rok připravovat nové věci, zatím si ještě říkáme, že máme z čeho brát, že se nemusíme opakovat, nemusíme vracet a děláme to i z toho důvodu, aby ta nabídka opravdu byla co nejpestřejší. Vystoupení Petry Janů se skupinou Golem se uskutečnilo v kulturním a společenském centru Lidové sady Liberec. A jaké písně zpěvačka pro tuto příležitost zvolila? Osvědčené hity, muzikály, Gershwina, rockovou muziku, s kterou jsem začínala, všechno vlastně. Jak se vám tady zpívalo dneska? Bezvadně. Seniori jsou báječní a ono, když to vezmete kolem a kolem, tak jsou to v podstatě skoro moji spolužáci, takže jsme byli jako Maja Mejdan, kamoši. Tak když jsme u toho, jak si udržujete formu? No tak starám se o svoji schránku a neubližuju ji vědomě a cvičím, abych byla právě ve formě, abych utáhla ten koncert, protože ono je to docela fyzicky náročné. Během letošního listopadu Petra Janů do Liberce ještě zavítá, a to v rámci společného turné s další známou zpěvačkou Věrou Špinarovou. Během listopadu však budou v komunitním středisku Kontakt Liberec realizovány i další projekty pro seniory, jako například velký turnaj v Šipkách či pokračování Senior Akademie. Michaela Vlková, televize RTM. 26. srpna 1996 byla v Košicích založena šestičlenná poproková hudební skupina No Name. Aktuálně je kapela v plném proudu svého velkého turné. Přesto si dokázala pro své příznivce v našem regionu udělat čas a připravit pro ně klubový dárek. K nejpopulárnějším současným slovenským hudebním skupinám patří No Name. Kapela na počátku letošního října vyrazila na své akustické turné 2014, se kterým objíždí domovské Slovensko a především značnou část České republiky.
Pro náš region však učinila ještě jednu výjimečnost. Z rozjeté koncertní šňůry si odskočila do Jablonce nad Nisou k jedinečnému klubovému vystoupení. To sú také iné koncerty oproti takým halovým alebo akustickým, ako som hovoril, ale ako je to super, lebo je plný dom, to je podstatné a ľudia sa bavili a tá generácia nádherne vidí, ako to s nami proste ide, aj keď dole boli mrňatá, takže sa dosť tešíme. No a v Jablonce boli prvýkrát s vlastným koncertom, takže nás poteší takáto návšteva, aj tie reakcie, je to super, je to fajn a hovorím, určite sa radi vrátime. My máme 93 piesní, aby to nebolo ani veľa, ani málo, tak tých 21 treba zahrať. Čiže dneska sme ich dali a je to v podstate prielom celú našu kariéru od tých prvých vecí až po tie, ktoré doteraz začal urobili. Ale môžete sa tešiť na novú dávku hudby od kapelnej. Momentálne sme v takej fázi, že máme 7-8 piesní, pomaličky finalizujeme nový album, ktorý vyjde v 2015, predpokladám na jar, takže veľa roboty nás čaká, ale zároveň koncertovanie, takže sme radi. No, konečne nás Jablonec pozval, díky. Po samostatném klubovém koncertu v Jablonci nad Nisou se slovenštinou Name v průběhu letošního listopadu představí ještě jako hosté soutěže Zlatý poklad v Košicích. A poté se již opět vrátí na svou šňůru Acoustic Tour 2014 vystoupením v pražské Hybernii. Jan Štol, televize RTM. Naše dnešní zpravodajská relace dospěla zdárně do svého cíle. Loučím se proto od jejího moderátorského stolku s vámi, milí diváci, i já. Mějte se pokud možno co nejlépe a zachovejte nám i nadále svou přízeň. Pěkný zbytek dne.